máme pondělí a i v pondělí má někdo svátek. Dneska je to Jitka. Píseň asi takhle. Jestli znáte nějakou Jitku, koukejte jí mazat koupit kytku. Růži nebo orchidej, to je jedno, prostě kytku. Jitce dej a zaspívejte Yesterday. Tak všechno nejlepší všem říkám, kytku jsem dones já, tady kolegovi Marotovi, má z ní krásnou parolku. Nicméně video sdílejte, pokud nějakou kytku znáte, a zítra ráno zase další video. Yesterday, on much rather be so far away. Já to neumím. No to... A hlavně jsi přišel s křížkem po funuse, mi vše popřáno. Aha, ježiš, to je... Mějte se hezky, zase se na vás těšíme, pokud ráno.